Vážení diváci, milí čtenáři. Hned na úvod představení 34. vydání týdeníku Jalovec by měli zpozornit především houbaři. Jeden z nich totiž v minulých dnech sebral a snědl muchomůrku zelenou a musel být převezen do Vsetínské nemocnice, kde jeho zdravotní stav i po několika dnech hodnotí lékaři jako vážný. O tom, že se blíží komunální volby, které již nyní avizují pořádné zamíchání politickými kartami, svědčí také článek z Rožnovska a okolí. Jak se říká, hlavu v kumštu má vedení radnice ve Valašském Meziříčí, která má podle pravomocného rozsudku zaplatit stavební firmě 74 milionů korun za rekonstrukci bazénu, která podle tamních radních byla zvabraná. I když obvykle platí, že prázdniny jsou v oblasti dění, kultury a sportu chudé, kdo si prolistuje aktuální vydání týdeníku Jalovec, přesvědčí se, že tomu tak není. Meteorologové nás ujišťují, že následující dny nám přinesou příjemné pozdně prázdninové počasí. Tak si jej plnými doušky užijte. Ze studia Jalovec vás za celou jeho redakci zdraví Barbora Štach. Je dokázané, že děcka, které čtou Jalovec, nezlobí já. A když, tož menej. Jalovec vycházá každé úterý.